Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás zpátky u God of War. Představte si, že mi to kurva nedalo a vrátil jsem se do toho Nilfheimu. Nicméně objevil jsem tady... jenom si tady ještě kurva... vypnu zvuk z Twitche, ať nemáme o změnu. To by bylo lepší. Tak, takže vrátil jsem se do Nilfheimu, přátelé, protože jsem si uvědomil jednu věc. Že my jsme tady sice sbírali na tu truhlu, na to zbroj, ale nevyrobili jsme si ten náš cestovní kámen, tady ten, který jsem mohl vložit sem. No a vlastně mohli bychom si s ním rád bitku, když už jsme tady. Akorát, že tohle ten už má osmičku, ty vole. Drž ho! Drž ho! Aj ty sevině. Tak, abych se k tomu vrátil, přátelé. Takže za dostatek té Nilfheimské mlhy jsme si mohli u našeho kováře koupit ten kamen, který jsme vložili sem a díky tomu... Jenom malý moment. Dobré. A díky tomu jsme mohli otevřít tady tu bránu, která vede do mnohem zajímavější místnosti. Která bude celkově taky asi pěkný vejmrt, ale... s tím už nic neuděláme. Nicméně chtěl jsem vám ukázat, jak jsme se tam dostali. Že jsem to tu chvíli zkoumal bez nahrávání a pak jsem právě přišel tady na to. Ještě máme jednu truhlu tady. Tak přátelé, a teď vám ukážu tady tu místnost nahoře, nebo spíš tady tu oblast nahoře, protože to není kurva místnost. Ale ta vypadá už sakra good. Tady je truhel jak nasráno. Ještě k tomu není tady žádná ta mlha, takže docela čumím. Kolik toho tady je. Ale já si myslím, že toto bude hlídat skupina nějakých velkých zmrdů, takže uvidíme. Každopádně tolik truhel na jednom místě jsem tady ještě vůbec v té pářce neviděl, jako tady. Zrezivělá zbroj. Tu jsme potřebovali. Není ani možný, kurva, kolik tady těch truhel je, ty vole. Ještě jsem se sem vrátil, což přátelé, co myslíte, protože tady se to kurva vyplatí, ne? Tohle nemůžeme ještě. Jo, to můžeme otvírat, až když máme určitý počet těch ozvěn. To je vychcanost teda.
Tohle taky nemůžeme zatím, tohle taky ne. To znamená, my se sem můžeme vrátit, až budeme mít na farmínu. A ne... Jaká kotva, ty vole, tady potřebuje nějakou kotvu ještě. Kotvu z mlhy, kurva, jo. Dobrý, takže tady potřebujeme 2,5, tady 5000. 7,5, ty král. A 7,5. Tak to znamená, že bychom to měli nafarmit chytře, nebudeme tady trávit samozřejmě celou epizodu, přátelé. Ale mohli bychom zkusit tady něco nazbírat. To znamená, že vždycky, když se vrátíme sem, tak se nám tu obnoví ty nepřátelé. Jo, jsou tady ty rychlý kurvy. Tak počkat. Se tomu dobře vyhnul, zmrtavý. Tak to vyšlo. Truhlu tady máme teda bohužel jenom jednu. To jsem doufal, že jich tu budeme mít teda víc trošku. Tady není dokonce nic, tamhle jich bude zase víc, tak to se spíš vrátím k na druhou stranu. Tady je o to udělat vychceně, ale chce, neriskovat moc, aby jsme nepřišli to, co máme u sebe. Tak, koukneme se tady na druhou stranu ještě. Tady máme hned dvě u sebe, super. Tak co máme tamhle, zčekneme to tam? Asi jo. Tady není nic. A tohle už bychom běželi moc daleko, dobrý, takže se vrátíme zase. Jak jsem říkal, budeme to hrát na jistotu, ať tady nemusíme trávit moc času. Tak, tady když vylezeme nahoru zpátky, tak se nám obnoví ten ukazatel toho otrávení z té mlhy. Time to go. Tak, dobrá. Kolik nám tady chybí do tí... 1700. No já podle mě, když mu to donesu zpátky, tak zase u sebe nebudu mít nic, takže to jde o to u sebe mít tý mlhy co nejvíc.
nesmrtelný tenhle zmrt. Tak, tady by se nám mohly skrývat dvě truhly, tady je uprostřed. Nic víc. Asi ne. Koukneme tady, jestli je tu ta runová truhla. Tady máme. Tak co tam, tam bude další fight. No už máme u sebe docela dost, aby jsme dělali píčoviny. O! No, to jsme měli za pár, vole, teď. Budou tam ty truhly dvě v půlce, mohly by, co přátelé? Brother, you're fading fast. Tady musíme ty runy rychle, tady je jedna. Tamhle je druhá. No, dochází nám čas, takže půjdeme radši na jisto. Nechci tady padnout, máme jich u sebe nějaký 2 litry těch ozvěn, takže opatrně. To znamená, že nám furt bude chybět ještě kolik? Ještě 4 kila, dobrá. Takže přátelé, sebereme ještě 4 kila. Pak odevřeme tuhle tu truhlu a když nás to nepustí nikam dál, tak to vrátím ke kovářovi a budeme pokračovat dál v příběhu. Souhlas, co? Já myslím, že to je perfektní řešení. Padesát osm, jo? Ty vole. To už je lepší. Ah, výborně. Kousek nám chybí. Se mrkneme tady. Počkat. Tady jsme byli? Nebyli. To je ono. Tady máme ten zbytek. Zdare vis. Jak je, kámo? Tak, teď teda nahoru. Budeme si moct otevřít další truhlu. A pokud by to bylo další běhání tady, tak vole. No a když, jako ono to není zas tak nadlouho. Na druhou stranu. Ale, to teď dělat nebude. Tak, pojď.
Oko Nilfheimu. OK. Co nám to dává vůbec teda? Jsme dostali sem, ne? Ne. Tak jsme to dostali... Jo, já už vím, co to je. To je do té zbroje totiž. Ne, jo. Jo. Tady to by nám zvýšilo odolnost proti té mlze a tak dále. To si piješ, kámo, dneska si dáme Frostpunk. Začneme, myslím si, tak na tu 11., 12., spíš asi tu 12. Nahraju aspoň dva dílky. Tak dobrý, to asi tady stačí, protože teďko musíme zase... To ty vole. No, to aby jsem tady teďko vole běhal a scháněl další věci. Dobrý. Takže to, co máme, zanesem zpět. A jdeme se vrátit do Jotunheimu. Kolik truhel? Jedna. No. Já to serem. Já jenom, že jsem tady právě uviděl takovou malou změnu v té oblasti, jak jsem se sem chtěl ještě vrátit a vyjasnit si to tu. Is that what I think it is? Useless armor? Useless. Oh, ye of little faith, this armor was worn by Ivaldi himself. Sure, it's seen better days, but I can restore it with more mist echoes, and it'll help with the effects of Ivaldi's curse. Unless there is something of value in this workshop, there is little point in staying here. You saw all the chests in the center chamber, yes? Plus all the goodies tucked away towards the back of the workshop? And the three realm tears, of course! But might want to be careful with those. Why's that? It's a literal tear in the fabric of reality itself. You want to reach your hand through there? Be my guest. Jo, teď se tam můžeme vrátit a zavřít ty tři trhliny, jo? To work we go. You don't need to make excuses to say hello. Fakt, že jo, ty vole. A to podle mě nepůjde, vole. Jako je to kousek, já tam ještě teda juknu. Nejdou, když jsem to říkal, do prdele. Ani jedna? To chce hrozně moc těch ozvěn. To tady prostě musím proběhnout pak celý. Dobrý. Teď se vrátíme, budeme se dál věnovat příběhu a... sem až půjdeme později, tak si na to vezmeme všechny ty věci, které už máme, protože už máme asi... asi tři nebo čtyři věci, které ovlivňují účinky tyhle z té mlhy. Takže až sem pak půjdeme, tak se na to pořádně vybavíme a zkusíme to tady projít. Ale teď je čas na Jotunheim. A právě tam jdeme. Stejně si myslím, že jsme se ani moc neposunuli tady. Protože vždycky, když chceme nějakou tu zbroj vyrobit, tak oni chtějí kolik. Ty vole, teď už bychom ji mohli ale vyrobit, koukám. Ale jak jsem říkal, no, mně se docela líbí ta zbroj pekelná, kterou máme. Takže když už, tak bychom si udělali... Tenhle by se nám asi vyplatil nejvíc, no. Ale příště. Zatím se vystačíme s tím, co je. Já jsem fakt zvědavý, co nás čeká tam. Navíc jsem vám to i v minulé epizodě slíbil, je to tak, že půjdeme dělat příběh. Tak kurva taky půjdem.
This'll be our best work yet. Just need a little help. My vlastně ještě ale nemůžeme do toho Jotunheimu, přátelé. Jestli si pamatujete z posledního videa, tak nás to tam ještě nepustí. Protože nemáme ten specifický kamen. Takže ač bych rád už vás tam vzal, tak ještě nás tam hra nepustí. Be our best work yet. Just need a little help from you lot. Tak a minule nám jak ten náš borec tady vzadu. Já nevím kurva jak on se vůbec jmenuje, já se bych se měl do prdele podívat, ne? A ne. Nebudu tady hledat, prostě borec vzadu, kterýho si nosíme. A Atreus nám oba dva říkali, že pokud chceme něco dokončit, tak to máme udělat předtím, než budeme mluvit s tím hadem. Takže ne, že bychom šli jako 100% dokončit hru, ale minimálně ty věci, které nám zbývají ještě tady a zapálení těch ohňů bychom mohli pořešit. I'm glad Brock and Sindri were able to work out their differences. Now they are twice as irritating. I think it's nice to see them trust each other again. Tak, tam nám ještě nehoří ohně. A kudy bychom se tam mohli dostat, přátelé? Tudy bychom se dostali k čarodějnici. A že by tam byla nějaká cesta odsud, to pochybuju. Now then, that story I started earlier. I was to tell you the story of Hrungnir the Brawler. The real story. There was a huge battle, right? His shrine had him in the middle. Tam nevede žádná cesta. Ze zhora. Pretty story, but no. Hrungnir, you see, was born with neither head nor heart, so the giants had to complete. Co tam bylo kurva, to bylo jenom zdobení? Strong, to be sure, but also a perfect simpleton. Odin met him wandering in Midgard one day, found him so amusing, so harmless, so gullible, that he invites him back to his palace in Asgard. There he gives Hrungnir his fill of mead and goads him into all manner of boasts and antics, all for the amusement of the court. I saw the Aesir laugh. Jo, vypadá to, že tady věrem, tak pojď. And swore he'd kill us all and take our women folk back to Jotunheim. You know what? Another name. Hildr. Someone who loved the Valkyries enough to do this. I wonder. Perhaps the queen. Tak další máme tamhle, ale tam to vypadá, že se dostaneme asi jedině tamhle tudy. Jestli je tamhle z toho výtah, no kurva, těžko říct ty vole. Tam není moc vidět. Ale asi by mohl, ne? Nechce se mi tam jít jako z druhé strany, ale na to... Uděláme to jinak, půjdeme k tomu dalšímu, cestou se koukneme, jestli není ten výtah z druhé strany, ale když tak se k tomuhle vrátíme jako naposled. A nebo možná ještě líp, možná se budeme moc přesouvat. Tady máme boj s trolem. Jo, to bude. A myslím, že tamhle ta co není vidět. Dobrý, tak si to trošku urychlíme.
Ne, tamhle ta už hoří. Oni říkali, že nám... No i když oni by říkali, že nás zbývají 4 a to by vycházelo na tyhle ty 4, dobrý, tak... Stejně to musíme jít postupně. Jo, vyměníme si určitě. Tady jsem nám dal něco. Rukojeť labruň, tu nechceme, my chceme... Tohle. Tady nic novýho nemáme. Yes, that's a terrible pity. Tohle asi jediná část, kde musí člověk čekat, než se mu to načte. Jinak fakt ve hře ty vole žádný loading, žádný vole přerušování. Měl jsem pravdu. Another name. Why the arcane runes? Perhaps we're meant to find something in Muspelheim and Niflheim. Tak, pustí nás to tamhle? Ne, je to fakt z té druhé strany. Jak jsem říkal. Že tamhle je vidět, že ten výtah je vlastně seknutý nahoře. To znamená, že když pojeme dolů, tak by nám to bylo k ničemu. Tím pádem cesta tamhle na tu věž vede skrz tu druhou stranu. To je dobře, že to víme. Tak tamhle už nám to hoří. Všude. Teďkon se díváme správně. Jo. Takže nám chybí tady ty 4. OK, tady bychom se měli dostat skrz tohle. A tamhle je pak portál. Jo, takže už bychom se měli dostat do všech. To je dobře. A hele, co tamhle máme? Jsem se vůbec nevšiml toho sráče. No to na poprvé asi netrefím ani náhodou. Třeba. Musíme mnohem... Ještě výš, jo. Tyve, tak do tohle se trefí to, abych les dolů zase. Já potřebuji hlavně tu vzdálenost. Jo, to už bylo ono. A musíme, když bude vylítat za tou zatáčkou. A bylo moc brzo. Kurva. Jo no. Takže ještě trošku později. Teď. Jo, taková, taky kousek. Dobrý no, trošku si asi popojedeme, ne? Ať ho tu nenáníme jak blbci. Stejně musíme dolů na loučku, podle mě. A musíme přejet... Musíme přejet dalšímu. Když možná, že to byl jenom ten stupínek tam vedle, jak jsem říkal, že je tam ten výtah seklej. No, každopádně tohle frajera musíme... Ještě vejš.
to bude sem, tak by ho to mohlo. Jenom musíme, až zalítne za tu skálu. Trošku dřív, než tam zalítne. Tyhle, to je buzeran tohle, ale. Seru na něj, vole. Až budeme v nějakým lepším úhlu. Což by mohlo být přímo tady. Right then. We were in the middle of a story, weren't we? Odin had invited Hrungnir to his palace in Asgard. Zaparkuj tam tu loď, Kratos, ty vole, neblbni. Does he laugh? Oh no. Tady jsme byli, to mi vypadá. Tak, tady už jsme blíž, ne, o něco. Jo, teď konci jenom teda vychytat to místo. Moc brzo. Až zalítne. Tak. Ty vole, seru na něj, na zmrda jednoho. Nebyli jsme tady. Tak co tohle, tohle musíme nějakým způsobem dostat dolů. Takže začneme tamhle. Jo. On tam asi nedostřelí, co, Atreus? To znamená, že to musí sejmout někde tady? Támhle, támhle by mohl ještě dopálit ho. Jo, něco tam spadlo. Ještě jednou radši. Ne, tam by to asi stačilo. Tady máme schovanou komnatu. S loďkou tam nikdy nezakotvíme, takže všechno musíme řešit z tohohle úhlu. My musíme jít totiž někudy jinudy tam, přátelé. My budeme muset určitě jet jinudy. Dobrá, zpátky do loďky teda. Stejně nám chtěl bez hlaváč dopovědět příběh. A tady máme dokonce nějaký nepřátelé, jo. Tady si seberu tuhle. Right then, where were we? Ah yes, Thor arrives at the palace in Asgard to find Hrungnir, the simple stone giant, carousing on Odin's mead. Thor takes one look at the drunken stone buffoon. Jo, no, tam musíme jít určitě. On his head so hard that he's got chunks of Hrungnir in his own skull to this day. Thor is so startled by the faceful of rock, he doesn't notice Hrungnir's body topple right onto him with a sickening crunch. And again,
The roars of laughter echo through the palace halls. That's an awful story, Mimir. Nothing like the ones Mother told me. Let that be a lesson, my son. Truth is seldom so pretty as myth and legend. Be ready! Chudák Boris, ten vůbec nevěděl, vole, odkud to přišlo. Tak, proč je tohle ta uvězněná? To ještě nepřítel někde? Jo, teď si můžeme totiž hnout. To s ním ani necuklo, jo? To budu muset stínu až takhle, jo? Dobře. Tady ještě něco máme. Taky trvá strašně dlouho tohle ten útok, to je v prdeli prostě, tady ty útky jsou hrozně dlouhý. Jedině kdyby jsme měli poskládaný charakter na to, aby nám oni nemohli téměř přerušovat, tak pak by se to samozřejmě vyplatilo, ale do té doby... Teď se dostaneme na tu druhou pláž a tím pádem jo, takže my si musíme loďku převést tam. Jasný. Hele, tady v odsaď už i dobře sejmeme toho orla, ne? Mimir, what can you tell me about that giant lady with the bow? She was called Skadi, Queen of the Hunt. Her father was Thjotsi, who could take the shape of any wild creature, and taught Skadi how to hunt them all. You know what? I'll tell this one later. Tak, teď už můžeme sundat tohle hajzla,
ani už není tak daleko, ne? Kam to hodíme? Jo. Až tamhle vylítne. Ej, ten to měl za pár. Ty vole. Tenhle ten, ty oči, ty nás tady serou, vole. A ono je v pořád, ještě bude zbývat nějaký 28, takže... Tyve, to je pták tohle, vole. Co dělám? Ty vole, já totiž na toho buzeranta ale vůbec nevidím, vole. Teď to bude zkouška jenom. Trošku vejš. To je moc brzo. Až bude už trošku zatím, vole, v té zatáčce, tak pak. Teď už nám to mohlo dát, ale... No! Tak, to bychom měli. Tohle můžeme spustit. Přeplout. Tak, tady je jedna, tady je druhá, tady je třetí. Dobré. Musíš zase v tom pořadí, jo, správným nebo co? Jo, určitě. OK. Proto. Hele, nechvátej na mě, jo, kámo, já si to tu užívám. Neboj, přijde čas. Seš na něj tak natěšený, jo? Ne, ty vole, furt nám to dává silný, vole, ale nem... Jo, počkej, to bylo na sekre něco. Tohle vypadá dobře. Ale stejně nám bude dávat víc to, co máme, takže... Takže jsem sem šel jenom kvůli tomuhle, jo, kurva. A šupiny hada světa, kterých máme na tři prdele. Nic víc už tu není? Ne.
Povídej. Ptej se. Ptej se, kámo. Tak co, mám to jít zkusit teda tamhle do prdele? Jo, to vypadá, že tam je ten most. Jo, a tam už to hoří, takže tamhle musíme. No jo, ale my se nějakým způsobem potřebujeme dostat. If you remember, I started a doozy of a story earlier. It was about Skadi. Tam k tomu kolu, kurva. From the ribs of pack beasts, she fashioned second feet, allowing her to glide upon. Dobrý, třeba se nám pak odevřou ty dveře, když to budeme všechno zapálen. To znamená, že jedem tamhle tím směrem. Odin himself wanted her for his. Čili ty dveře tam jsou skamenělý, a ono by to i odpovídalo, podle mě. But she spurned his affections, and for that insult, Odin vowed revenge. It was put forth that the Aesir were played by an eagle who would steal the. Je tam nějaký zmrt velký, ale to je dobře. And we'll pick this up later. Kolik mi je? Hele, je mi 27, kámo. Tak. Hele, tady máme Parchanta. Smrtijet, ty vole, to byl nějaký těžký hajzl, vole. Co to bylo? To víš. Tomu dává dost, no. Druhý ještě, jo? Tenhle je nějakej najetej, ale dobrý, ty vole. Tenhle útok je hustej, prostě, co si budem povídat. Finish. Ne. Nemám žádný děti, kámo. Na to mám ještě času, ty ve tři prdle. Jenom s přítelkyní jsem tady. Jo, tak já jsem měl narozky. Ty vole, v březnu, no. Si to pak updatenu. Co to je? To jsou sami spalovací. Ty vole, tohle je dobré, ale kurva, tohle vypadá fakt dobře. Ale nemá taký poškození podle mě jako to naše, no. Do prdela, líbí se mi tenhle útok. Ha, ten si dám. Ještě ho vylepšíme za 18 litrů. Sice nemá nějaký poškození, ale prostě ty vole efekt je dobrý jako vodu. To bysme měli. Co ty máš nějaký dětská, Evis? Boy, over here. Sir. It's another one of those maps. Ostrov světla. Další místo. Tak a můžeme vyjet nahoru. Pecka. Nebo můžeme si ho svolat dolů, lépe řečeno. To víš, to byla ženská moje, žádná stará, vole. Takhle říkáte na Slovensku ženské, jo? Ty vole. Koča moje. Ona je hlavně ještě, ona je v podstatě mladší, takže by to ani nesadilo k tomu. Žádná stará, kurva, nemůže ženským říkat stará, vole, ne přece. Tak tady zapálíme další oheň. Another name. Air. A zbývají dva.
No jasný. S tím si dávej na čas, ale kámo. To přijde jednou a pak už to není prdel. Tak, my máme teda tamhle ještě jeden, který nehoří a hned vedle něj. Dobré. Dostaneme se tam? Tamhle to vypadá, že ne? Ty vole. Dobrý, koukneme na to, uvidíme. Tady můžeme někam, ale... Možná, že si k tomu budeme moct dostat přes ten most a k tomu kolu. Tady to vypadá, že jsme ještě nebyli. Hej, co děláš, jsi to rozmyslel, vole, se bojí vejšek, Kratos, nebo co? Chtěl by to zase nějaký dialogy mezi nima. Reálně jsem maty. Hopefully you'll find some clues about the three legendary ingredients inside this stronghold. So, I heard you and Brock are kind of famous. Well, you're half right. Whatever did you hear? That you made Thor's hammer. Oh. Co? Tak to si poslechneme. We did do that. Mjolnir put us on the map. It was a legendary run. Gods and kings knew our brand. We really did make quite a team. So what happened? Oh, well, that's a long story. Things happened that made it difficult to find that certain spark, you know? Inspiration is the pinnacle. Než by se vymáčnul, ty vole, jak budem nahoře? Come boy. Co pak je tady? Můžeme to něco udělat u nich? Ne, to asi ne. Můžem. Jo, jenom zemi. Třeba dobrý. Jsem se vyplatilo zajít. To asi ještě nemáme žádný kamen. Ne, tak originální jméno to je Tajnost Útra, to tady nemůžu říkat samozřejmě. Ale Maty stačí ne, z toho si odvodíš, jaký je reálný jméno. Tamhle už nic, tamhle máme ještě jednu. Ne, to tam jenom září pod tím v té vodě. Dobrý, takže tady vylezeme zpátky nahoru. Určitě se tam budeme moct dostat. Jenom... Jo, tady. Hádej. Jsem říkal, že to tady nebudu řešit, takže reálný jméno se nedozvíš, kámo. Tohle je zkrátka k němu dolů, jasný. Tady je spoustu míst v Midgardu, kurva. Rada Valkýr, tak tady si myslím, že bude naše třetí kamarádka, vole. A jo, no určitě. A Valkýry ty jsou najetý, ty na ty to chce mít pořádnou výstroj. Jako můžeme ji zkusit, ale... Ale ta bude zlá, to bude zlá paní, ta bude někde tamhle vzadu určitě. Tam jsou nějaký trůny, kurva, tyhle, to jsou náhodou fakt zajímavý místa. Tady to bych všechno přešel, tyhle, kdybych to tu neskoumal, to by byla kurevská škoda.
Tak jasně, tady půjdeme, jenom si dojdeme pro tu truhlu. Hlavně ne šupiny zada, ty vole. Šupina zada. Jenom koukám, jestli tu někde nalítá náš zelený kámoš. Nebo nějaký masakr, vole. Nechce se mi věřit, že by to tady bylo jen tak prostě prázdný. Could it be? The Eight Thrones. Stop being coy, Ed. Do you know this place or not? I'm Mimir, the smartest man alive. I know many things. Well, whatever this place is, it looks important. To who? There is little of value here. Musí to mít nějaké významné tady. Mimo toho, že je tady brána. Ne, že by byla nějaká special. Ne. To je jenom teleport, aby člověk nemusel běžet zpátky. To není možné, že mají tady takovýhle epický místo, ty a není tady nic. To se mi nějak nezdá. Tamhle nějaký ksicht. Jo, oni jsou tu všude. Asi fakt nic, asi je to prostě jenom... Tady je něco zakopanýho? A víc tu fakt není. Možná, že to bude nějaký vliv třeba na pozdější. Tak to nevadí, viď? Ale nemůžu o sobě říct zase úplně všechno, chápeš? To mi kurva neříkejte, že se odsaď nedá vylézt někam na ten most nebo něco. Ale jako asi ne, no. A to jsem si říkal, že budeme mít tu záhadu s tím kolem vyřešenou. A ono piču. Určitě teda něco bude ještě, ale fakt až později. To víš, že ti to jednou povím. Ne, ať se dívám, jak chci, kurva, tak tu prostě nikde žádná jiná cesta není. Dobrý, tak nevadí. Hopefully you'll find some clues about the three legendary ingredients inside the stronghold. Tři legendární ingredience tady, jo. Ty vole, trpaslíku, ty jsi vždycky chytrej, vole, ale... Ty vole, tohle to není, kámo, zpovědní dotazník, hele, ale pracuju jako technik. Ale spíš teďko no, si rozjíždíme spolu ženskou svůj biznis.
Tady nám ještě nehoří ty ohně, ne? Hoří, hoří, dobrý. Takže tam na ty dvě místa, no. Tak na to jedno myslím, že vím, kudy se dostaneme. Přes tam ty bučky zvedací. Seeking revenge on Skadi the Huntress, Odin spread rumors the Aesir were played by an eagle. Ne, dostaneme se sem asi, nebo ne? Gods could bring it down. Odin knew that Skadi could not resist the temptation to prove herself superior. Ne. And we'll pick this up later. Jo, takže to bude z druhé strany určitě. Sto pro. Hele, buď ze zahraničí, nebo i jakoby tady třeba z nějakých shopů velkých, i třeba z IKEA a tak dále. Je to různý. U toho zahraničí tam musíš pořešit hlavně, aby... Jo, tam se půjde tudy. Hlavně mít pořešen dobře přes celnici, jakoby víš, aby ti to zboží prošlo v klidu a tak, a pak je to celkem už v klidu. Jde jenom o to něco najít a prostě to přivést. Tak půjdeme tam tudy, nebo... Jo. Stoprocentně tudy. Není tu něco, co jsme předtím přehlédli, nebo nemohli odevřít? Pašerák. To víš. Tak, tady můžeme nahoru a... To je všechno, dobrý. No, ale my se potřebujeme dostat tady. Kurva, to si moc nepomůžeme. Tak jak chtějí ty hovara, abych se tam dostal. Hele, Atreus něco vidí, počkej, co? Tam se musí nějak dostat, anebo to bude ještě možná, že by to vedlo tamhle tudy někudy? Spíš na co upozorňoval ten Atreus, on říkal, jestli něco vidíme. Ale co jsem měl kurva vidět, to by mě teda zajímalo. Že tudy nic, tudy se dostaneme prostě zpátky dolů, a nebo ještě jde tady vylez někde, no, druhou stranu, to je dost možný. Tak to zčekneme. Jak to myslíš, co? Myslíš venky nebo skanky? Ale preferuju skanky určitě. Musí se tam jít někudy dostat, ne, kurva, ty vole.
Jo, já se si ještě podívat takhle dál, jestli by tam nemohlo vést něco z té skály. Jako asi ne, no. Tam vede totiž určitě cesta skrz tuhle tu horu prostě. Tady odsaď určitě. Tadyhle ta zkratka tam bude vést. Takže bychom měli spíš lodí najet sem a pak to zkusit zčeknout. To bude větší úspěch, protože tady fakt 100% nic. Tady už jsem to prokoukal skrz naskrz. Tak koukni na net, co to je, kámo. Tam ti to úplně, tam budeš mít info. Veškerý. Já to zase nechci tady všechno říkat, víš co? Tak a jednak tam máme vedlejší quest a jednak si myslím, že bychom se tam fakt tudy mohli dostat. Wow, it's like there was an entire city under the water. Aye, lad, a forgotten city. What was it called? Well, I forgot. Lemire. You were in the middle of a story before. Was I? Oh yes! Seeking revenge on Skadi the Huntress. Rumors the Aesir were played by an eagle. And so she joined the hunt. Skadi tracked the eagle as it flew where she alone could glide. And loosed an arrow from her unerring bow. When she collected her quarry, she found no eagle at all. But her own father, poor Beotsi, slain by his own daughter. She was overcome with grief and shame, for there is nothing nature so reviles as a child who kills their parent. Skadi succumbed to her fate as winter's blanket fell, holding her father as the mountain held her in an embrace to last eternity. And we'll pick this up later. Tady máme jednoho borce. To si píše jsme. Musíš teda líp, kámo. Tak, tady máme truhlu, jasně. Tady to můžeme odevřít, ne?
Tamhle to můžeme strefit stopro. Jo, jsem hodil moc nahoru. Ještě se vrátíme. Hele, podporuje mě, teď to je živelka moje. Když se to líbí, občas se jí dívá. Občas paří se mnou. Tak. A teď už musíme asi tam, co? Teď už není na výběr. Ještě tady se podíváme. No jo, tam ještě nemůžeme. Tady můžeme. A teď půjdeme teda, jo, teď půjdeme tudy. Tamhle už jsme nikam stejně nemohli, ne? Tady nám vyleze něco pěkného, zcela jistě. Dobře mě vysral. Ale už neodrazíš, chlapče. Tak, tady na nás něco vyleze, jako tradičně. Ne? Bylo štěstí. Neříkej stará, kurva. A jo, jo, byla to ona. Tamhle je další. Kurva, to bych tu hledal dlouho, kdybych si teď nevšiml. Ještě jedna. Tak, tady máme skráťu ready. Tam ten most, ten se nám odevřel, kde ten bude? Tady, ne? Ne. Velké hovno. Tady můžeme vylézt. Ale uši. Ukaž Atreus, pojď se ho dát sám. No vidíš to. Jak to jde, ochu. Tak se musíme donést kamen.
A to asi ze spoda, že? Tady. Určitě. Ještě tady stejně nic nezmůžu. A tady se pak odevře ten most, ok. A nevidím tu nějakou třetí runu třeba? Já tu někde bude, jenom jsem slepej, vole, ještě jsem neviděl nic. Dobrý, to bude určitě teda ze zdola. Ta, co je tady. Jenže počkat, já nebudu moc vlastně s tím krystalem nikam... Nikam šplhat stoprocentně. Ale to já vlastně nemusím, protože... Stačí, že si to takhle obejdeme, ne? To je pěkně, že jsi zvyknul, a to je mu pěno, kámo, prostě moji žensky nebojí říkat stará, vole, to ani náhodou. Jo, teď to nanesem dolů a můžeme se dostat přes tohle. Tak, vypala Treus, nádhera. Ty, doufám, že tohle to zase celý nedělám kvůli třem hadím šupinám, ty vole. Tak čekuju tady tu třetí runu, poslední, která nám zbývá. Tady si můžeme taky hodit pro vás. Tak, to by bylo. Tamhle, no. Už jsem si říkal, že ji nenajdu nikdy, ty vole. Tak to je dobře, že snaha bude. Jo, tudy se určitě dostaneme k tomu, doufám. Musíme, ty vole. Tak přátelé, tady si stopneme další díl. A já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se peckově.